Dámy a pánové, tady Koněs, vítejte u dalšího videa, kde se konečně podíváme na vězení a dokonce se Sea Emperorem. Takže začneme z začátku v Safe Shallows a do vězení se dostaneme jednoduchým komandem, aktivujeme si příkazový řádek a vlevo dole, koukejte, píšu go to prison. Takhle je to jednoduchý. Tak doufejme, že se nám všechno načetlo, ještě se hra trošičku seká, ale já myslím, že vevnitř to bude dobrý, že to načítá jenom tady ten víceméně nebo tuhle větší jeskyni s tím Sea Dragonem. Takže jdeme dovnitř. A jak se dostat přes tyhle dveře? Přes tyhle dveře se dostane úplně jednoduše, zase přes příkazový řádek, jinak jsem zatím nezjistil, jak se dostat. A ten příkaz je Unlock Doors. Vlevo nahoře vidíte, všechny dveře jsou teď onemčeny. Tak a jdeme. Vypadá to tu absolutně krásně, já už jsem si to prošel. Nemohl jsem odolat, nechtěl jsem natáčet jakože first look nebo něco, kdybychom to prozkoumávali spolu. A je to něco naprosto úžasného. Hned ze začátku teda tamhle ten vršek, tam chybí ta animace toho, jak se to dostane zpátky. Je tam jenom ta animace, jak to jde nahoru a teď vidíte, že se to prostě vrátilo. No, za druhý, tady máme nějaký data, který ještě neznamenají nic. Je tam přesně tohle, jenom prostě, že tam potom časem něco dají. Ale, co je velmi důležitý a pro nás jako příběhově, tak jsou tyhle zkumavky, které teda jsou plně skenovatelné. Takže my si dáme item scanner. The handheld spectroscope scanner can be used to synthesize blueprints from salvaged technology and to record alien biological data. Mlč. Výborně. Tak a co jsem si všimnul, že udělali, že takhle když na to jenom najedem, tak to máme česky. Starobylé ostří ze země stahá do mongolské říše 13. století. Krevní vzorky na ostří se shodují s DNA 7 samostatných hlav států z tohoto období. Takže to je tenhle meč, který teda fakt vypadá jako taková ta mongolská šavle. Ale my když to oskenujeme, tak v tom PDAčku prostě, když se koukneme, tak to je anglicky, takže my to jakoby skenovat nebudeme, jenom se vždycky podíváme takhle, co to je, tam to máme česky, to je pro nás ideálnější, takže. Tato rytina je stará stovky tisíc let, vyrobená z neznámých přírodních vláken, pravděpodobně pěstované na dosud neobjevené planetě. No, dosud neobjevená planeta a vypadá to teda jak naše zemský Ying a Yang, no ale nějaký neznámý materiál, takže nevíme. Teď tady je nějaká puška, tato zbraň se zdá být miliony let stará a neshoduje se s žádnou dříve narezenou technologií. Miliony let? A dívejte na to. To je prostě pokročilý, jak nechci říct co. Takže prekurzor podle toho, co už tady víme z těch třech, tak byly na Zemi a minimálně na dvou dalších nebo na jedné další planetě, kde našli na jedný tohle, na druhý tohle. Když tohle je takový starobylý a tohle je velmi pokročilý. Tak tohle. Toto je nějaká forma komunikačního zařízení, zřejmě přenos uživatele na vzdálené místo. Nezdá se, že by bylo nějaké v dosahu. Dobře, takže nějaký teleportér. Něco na ten způsob. Takže tady. Tento přístroj je počáteční verze pro klíče používaný pro přístup do těchto zařízení. Mohl zde být zanechán pro symbolické účely nebo jako podpora starších verzí. OK, takže tohle je ten klasický artefakt, já nevím, jestli mám nějaký u sebe. Jo, mám 4 u sebe, takže tohle je prostě artefakt verze 1. Tady není nic, nevím, jestli to něco bude, ale je tu napsaný. Toto pouzdro se skládá z nedobytného průsvitného kovu na vzdáleném konci periodické tabulky. Skeny však nevychazují žádný obsah. Takže je to prostě jenom ta nádrž. Tak, to není všechno tady v té místnosti, samozřejmě mimo tady těch věcí, co ještě nevíme, na co jsou, shodli jsme se na tom, že jsme se neshodli, co to je tohle. Už jsme to řešili v jednom videu podle toho concept artu. Tak, tady to, Precursor Prison Artefact 11, to je když oskenujeme, tak tam je prakticky to samý, takže to ještě žádný popisek nemá. Můžeme to zkusit, jestli se něco nezměnilo, nic se nezměnilo, takže to ještě popisek nemá. Toto pouzdro obsahuje vysoce sofistikované nanoboty, schopné infiltrovat cizí tělo a rozložit ho zevnitř. Dobrý, tohle.
Navzdory své jednoduché konstrukci toto zařízení obsahuje dostatečné množství potenciální energie pro zničení celé planety a většinu sluneční soustavy. Naštěstí selhalo. No tak, to je asi dobře, když takovýhle prcek má dost energie na zničení sluneční soustavy. A hele, on se hejbe. Nebouchej. Tak tohle. Toto mimozemské zařízení se zdá být navrženo tak, aby odstranilo všechny organické látky v dosahu vyzařováním smrtelného, ale uzavřeného radioaktivního pole. Dobře? Okej, větší rentgen. Není jasné, proč nebyla nalezena technologie této důmyslnosti na jiném místě na planetě. Její výroba může být omezená nebo příliš nákladná, nebo to může mít mindrancováno ze starověkých civilizací. Okej, nějaký takový high-tech bumerang. Vypadá to jako nůž, co v tom je. Nějaký takový Illidanovo. No, nevíme. A poslední další artefakt, ten ani skenovat nebudu, ukáže to samý, jak ten první, akorát s číslem 12 a na 11. Tak, teď už, jak jste si mohli všimnout, tak tamhle jsou tři místnosti, tady jsou tři místnosti. Je to zrcadlově. A my se do každé z té místnosti půjdeme podívat. V nějaký není nic, v nějaký jsou zkumavky, v nějakých je teleportér. Teleportér je tu, tuším ve třech nebo ve čtyřech. Tady zrovna je. Takže my se podíváme, kam ten teleportér vede. To znamená, my si dáme, jelikož na tohle potřebujeme energetický krystal, což je ion krystal. Ten se spavnuje item precursor ion krystal. Takhle se to píše, já za to napíšu ještě 5, ať mi jich dá 5. Aha, tak špatně. Takže item precursor ion krystal. Jo, tak. Takže já si to dám víckrát. Tak 5krát. Dáme tam ion krystal a jdeme se podívat, jak to je. Uvidíme krásnou animaci. Takže teď jsme vstoupili vlastně do té místnosti z našeho pohledu vpravo dole, víceméně vpravo, úplně vpravo. Tak uvidíme, kde nás to vyplivne. Já myslím, že tohle by nás mělo vyplivnout na Mountain Islandu, mám takový pocit. Nejsem si jistý, uvidíme. Tak ne, tak jsme v Lost River. Tohle je výzkumné zařízení, které bylo zničeno Sea Dragonem. OK, takže to je zajímavý, ale tady není jako cesta zpět. A navíc chodím, měl bych plavat. OK, tak to je zajímavý. No nic, tady nic nenajdeme, tady už jsme to párkrát prolezli, uvidíme, jestli se sem něco přidá. Takže já se vrátím do vězení. Tak, to jsme byli v té místnosti tamhle, vlastně tudy jsme přišli ze spoda a šli jsme tamhle do té doprava, takže jdeme do té doprostřed. Uvidíme, co tam najdeme. Ta, pokud se nemýlím, OK, takže já jsem se propadl. A... No, nahoru se asi nedostanu, takže musíme zase komandem. Takže uvidíme, jestli se propadneme znova. To byl docela jako zajímavý bug. Budeme teď tady po levé straně. Tak, to vypadá, že už ne. Takže rozsvítíme si baterku. A vidíme, že tady je za prvé data terminál, za druhý nejsou tu textury a za třetí to je nějaká laboratoř, jsou tu ty zkumavky, takže asi jo. Jelikož je to, tohle je vlastně primární výzkumné zařízení, tak by to měla být laboratoř. Tak, datový terminál, ten je úplně prázdný, je tam prostě zase jenom tady ten popisek něčeho, co tam bude v budoucnu. Takže jo, takže jdeme do další místnosti. Musíte držet zase po pravý straně. Tak, tady teda není zatím nic, ale vypadá to, že to bude ta místnost jak s tím teleportérem, takže tady hold nic, no, takže jdeme zpátky.
A podíváme se na druhou stranu. Ty místnosti jsou teda přesně zrcadlový, takže ta veprostře bude s těma zkumavkama a tamhle vidím skrz. Což nevím, jestli předtím jsem viděl. No každopádně budeme se podívat do každý z nich, jestli tam náhodou něco nepřibylo nebo neubylo nebo... No prosím, rozkoumáme to, od tohohle video je. A tady máme teleportér. Takže uvidíme, kam nás ten dostane. Máme teda místnost vlevo, úplně nahoře, nebo úplně vzadu. ...241 metrů jsme pod hladinou, takže uvidíme. Tohle vypadá jako... ...ostrov Mountain Island, ale to není tak hluboko. Kde to jsme? A nebo to je... biom... Player Biom Precursor Gun. No to se mi nezdá. To se mi nezdá, že jsme ve zbraní. My jsme... To jsme? My jsme v Mushroom Forestu. Už to vidíme? Jo, Mushroom Forestu. O tom jsme taky natočili video, kde ten teleportor je, jak se tam dostat a... Víceméně, to je asi tak všechno, prozkoumávali jsme jeskyni, mimo toho teleportéru teda tady nic nebylo. Takže my se teď vrátíme, samozřejmě tím teleportérem se dostaneme i zpátky. Víte, že tady z té strany ho aktivovat nejde. Je to teda takzvaný slave teleportér, neboli otrok. Tady ten druhý, do kterého se teď teleportujeme, je master, to znamená, je tomu nějaký nadřazený. Aha. To je dobrý, viděli jste to, já jsem se prostě teleportoval dovnitř a takhle jak jsem, jakoby byla ta animace toho, že jsem vystoupil z toho teleportéru, tak jsem do něj zase hned nastoupil. OK, znova, takže to budeme muset udělat přes komand, protože teď jsou ty teleportéry, nebo aspoň tenhle teleportér je jednosměrný. No dobrý, nevadí, takže jdeme znova. Tak, to byla tamhle ta místnost vlevo vzadu, teď jdeme tady do té doprostřed, která by, pokud se teda nepletu, měla být úplně stejná jak tamta, úplně na chlup, že prostě bez textur, jenom zkumavky a data terminál prázdnej. No, není stejná, určitě nestejná, tam nebylo tohle velký akvárium vzadu, byly tam takový, tyhle tam byly, těch tam bylo víc a nebyly tam tyhle ty malý, takže to úplně stejný není. No. Data terminál samozřejmě prázdnej. Je to tak. Takže asi takhle no, tady už nic nenajdeme, je to prostě v tomhle potom budou nějaký určitě exempláře. A poslední místnost? Nebo minimálně poslední tady z těch šesti. A to je prázdná. Takže tady nic, takže máme dva teleportéry, jeden končí teda v Lost River vedle toho sekundárního výzkumného zařízení a druhý končí v Mushroom Forestu, takže ještě nám zbývají, myslím, čtyři, nevím, jestli v těch prostředních místnostech taky budou teleportéry, nebo třeba v těch krajních jich bude víc. Každopádně, to je jedno, určitě mi můžete napsat, co si o tom myslíte a my se teď jdeme podívat tady do zádu a pak nakonec půjdeme tam dopředu. Takže tady vzadu, co jsem vypozoroval, je nějaký hlavní takový výzkumný, řekněme tomu výzkumná laboratoř, kde teda už je vidět vejce Sea Emperora a samotný tady ten prcek Sea Emperora. Plus tady můžeme skenovat tuhle nádobu a píše to Precursor Prison Lab Emperor Fetus, to znamená z toho jsem vytušil tak, že to je něco, v čem bude tamhle ten malý Sea Emperor jakoby měl by v tom asi vyrůst, nebo
prostě, že tam dají to vajíčko a on se jim z toho vylíhne. Jinak ty vajíčka bychom tady měli mít 4, to znamená, máme tady jenom jedno, ale myslím, že v každý týhle nádrži, jo, tamhle je druhý a já myslím, že by měly být i tady a tamhle. No, ale tady ten prcek, ten je zatím, nevím, proč je tady takhle ve vzduchu. Myslím, že by měl být tam, teda tamhle vevnitř, anebo minimálně tady. No, uvidíme. Každopádně myslím si, že tohle je taková fakt hlavní laboratoř, kde že ho zkoumají už výhradně toho Sea Emperora. No a my jdeme na poslední věc. Nebo ne úplně poslední, ale taková hlavní věc. A to je akvárium. A ještě než tam vstoupíme, tak já bych rád přečet jeden komentář, co mi napsal uživatel Molly147 a napsal mi: Koňasi, rychle do zkušební verze a do budovy Sea Emperor Prison. Je tam spoustu nového a pozor na tu část, kde budeš cházet k Sea Emperorovi. Tam buď připraven, malá lekačka, ale nic se ti nestane. Malá lekačka jsem myslel, že bude nějaká malá rybka, která kolem mě proplave. Prisám pán Bůh, že jsem se v životě takhle u Subnautiky nelek. Tohle... Opravdu, já vás varuju předem, abyste se nelekli tak jako já, ale tohle byl pro mě opravdu děsivý zážitek, i když se opravdu jako mně postavě nic nestalo. Tak tohle je... No, musel jsem pauznout hru a na řekněme to pár minut si vydechnout, takže určitě se teď nelekněte toho, co se tady stane, protože já jsem se lekl a varuju vás dopředu, takže jestli jste ready, tak můžeme. OK, takhle, teď to trvalo trochu díl, ale předtím, já když jsem skočil hned do vody, tak ten Sea Emperor prakticky hned vystrčil tu pazouru a hned na mě kouknul tou svou velkou obrovskou hlavou, takže já jsem se tak splašil, že jsem opravdu musel tu hru zapauzovat a chvíli odejít od počítače, abych to rozdejchal. Pumpa se mi rozbušila úplně neskutečně. No, ale každopádně, my teď máme víceméně kreativní mod, takže on by nám, i kdyby byl agresivní, tak nám nic neudělá. Já myslím, že agresivní není, ale je to super, že přidali takovouhle animaci, kdy prostě on se na vás podívá, přivítá vás vlastně, jako prohlídne si vás, zhodnotí vás a pak se zase prostě vrátí k tomu, že tady plave. No, takže my si máme Sea Glide a jdeme se tady trošku podívat. Já se přiznám, že tady dole jsem... To neprohlíd, já nevím, co to je. Jo, to je 1, 2, 3, 4, 5 vajíček jeho. A nějaký dataterminál. To je inkubátor. Vylepšení rychlosti skenování. Hatching enzymes. OK. No, to je tak, to mi přijde... To mi přijde divný, že bychom je museli. Že bychom je jakoby... Kámo, nesežereš mě? To je další animace? To jsem ještě neviděl. Ještě, že to je teď, pane bože, bez zvuku. OK, takže po tu dobu, co my pracujeme s těma vajíčkama, tak on se na nás kouká. Když od toho odplavu, tak on odplave taky. No, to je hustý, to je první ryba, která s náma tak víceméně jako je taková interaktivní, která fakt reaguje na to, co my děláme. Ostatní ryby jako taky reagují na to, co děláme, třeba když zasvítíte Bone Sharkovi do ksichtu, tak se prostě na nás rozplave a chce vás zabít. Ale tohle je úplně prostě jiný level, takže tady z toho my budeme asi teda nějak líhnout ty malý Sea Emperorky.
Ale přijde mi to divný, když by to šlo vylíhnout tady z toho, tak by to přece už udělali ty prekurzoři. Zkusíme, jestli to udělá znova. Jo, zastavil se a začala teda nějaká animace. No už si úplně, jsem strašně rád, že jsem si z toho všiml dřív, že na nás takhle koukal a že se přiblížil. Protože když bych pak někdy, až bych hrál, tady něco dělal, otočil se a tady ten porec by takhle stál za mnou. No já bych asi vypnul hru. Jo, znova animace. No to je úžasný, to je naprosto úžasný, když plavu k němu, on uteče. Nebo uteče, no, on se nás asi bát nemusí, ale... No, každopádně se tady ještě porozhlídneme, takže tam šli vytvořit z toho dvě věci, to bylo prostě kraftítko prekurzorský. To taky, pokud se nepletu, vidím poprvý. Nevím, jestli on nás přivítá pokaždý, když sem vlezeme. Teď už samozřejmě jsem se nelek, když jsem do toho vlez. Jak říkám poprvé, no to byl pro mě úplně šok. Zkusím to znova. No a teď si vemte, že tohle je víceméně... Tak asi ne. Asi bych musel vylézt úplně, to se mi nějak nechce. Ale poprvé to byl pro mě opravdu šok. A ty jeho animace, to je úplně... Předtím jsme si sice mohli spavnout, si Emperora nebyl za prvé takhle velký, a ty animace měl úplně takový... Řekněme tomu, neúplně dokonalý. No. Každopádně, tohle bude asi takovej víceméně endgame, kdy my tady z toho vylíhneme ty vajíčka. Moment, 1, 2, 3, 4, 5. A nahoře jsme viděli 2, to znamená 7 vajíček máme. Ale tam ty asi nebudeme z toho moc nějak dostat. No za další, tady je něco? Ne, to není rozbitý, tam je jenom nános hlíny. Pro tak rozbitý sklo z dálky. No a další věc, co jsem si všimnul, tady je... Další teleporter, který úplně nevím, kam se dostaneme, to jsem ještě neskoušel. Já jsem, když jsem to hrál poprvé, jak jsem vám říkal, tak nahoře jsem se tamhle leknul a moc se mi to tady proskoumávat nechtělo, takže jsem to jenom prolít ve volné kameře a měl jsem víceméně tady k tomu pánovi nebo k té rybce odpor. Jinak on, nech mě. Jinak on by měl být inteligentní. A v tom endgameu Subnautiky by se s nimi mělo dát nějakým způsobem dorozumívat. Měli bychom od něj přijímat nějakým způsobem nějak zprávy. Nevím úplně, jak to chtějí udělat. Nevím, jestli to je pravda. Četl jsem to víceméně v teoriích, nebo mám aspoň pocit, mě už se to taky plete. Takže jdem se podívat, co je tady na druhé straně. Tohle vypadá jako takovej úplně master všech master teleportérů, jelikož je to tady vevnitř. A uvidíme, kde nás to vyplyne. Já nevím, kde jsme. Mountains. Freakem. Pět a nahoru. Jo, ne noc, takže dáme si den. A jsme v Mountains vedle prekuzorský zbraně. Proč jsme vedle? Proč nejsme vevnitř? Co by podle mě mělo pasovat na ten teleportér vevnitř? A nevím, proč jsme takhle mimo. Jsme zhruba 50 metrů tam. Ale zhruba v hloubce. Mi to přišlo, že jsme byli, kde je ten teleportér, no. Takhle, tak jako nic kolem nás není. Jsme před tím Moonpoolem, takže nevím, proč jsme úplně tady. Ale každopádně je to úplně nová věc, takže já myslím, že ty přesný jako místa, odkud, kam se teleportujeme, tak
to ještě se dodělá. Takže my se komandem vrátíme zpátky, go to prison. Tak a to je asi tak všechno, co jsem tady našel, minimálně to, co můžeme jakoby dosáhnout normálně. Tamhle jsem nezjistil, jak se k tomu, to vypadá jak další teleportér, jak se tam dostat normálně, takže my si dáme freakem a podíváme se. Za prvý, podíváme se tady, já poprvé, když jsem úplně tady byl, tak jsem to zkoumal jenom ve freakamu a ten Sea Emperor byl opravdu tady takhle zalezlý, on je tady zalezlý schválně, co jsem zjistil, aby ho nebylo vidět, když přicházíte ze zora. A potom je prostě na nás nastražená taková lekačka, že on prostě vyplave, opře se tam o to tou jednou pazourou a prostě nás vyděsí, ale jako nic nám neudělá. No a tady opravdu nevím, jak se dostat, protože tady je jenom tohle. Nevím, jestli to bude teleportér, nebo je to okrasa, nevím, každopádně, když se koukneme tady skrz zeď, tak tady vidíme ještě nějaký komplex zatím. Když se tam podíváme, tak je to víceméně, dostáváme se tam tady odsaď. Z toho, normálně z toho akvária. A tady je ještě jeden teleportér, který taky teda nejde aktivovat. Nevím, jestli je to teleportér, vypadá to tak, ale ruku do ohně bych za to nedal, no. A to je asi tak všechno, dámy a pánové, já doufám, že jste si tohle video užili, konečně jsme se dočkali Sea Emperora, konečně jsme se dočkali tak nějak updateovaného vězení, předtím co updateovali, tak byla jenom tráva, byly jenom tady ty kitky, šutry, byly tu vidět ty ion krystaly, nebyly tu ty podstavce pod nima. Ale ty ion krystaly tu byly. Každopádně ještě se podíváme tady, jestli třeba na nic nenarazíme, ne, tady je shooter. Tady se podíváme takhle nějak do textury, ať to vidíme. Jo. No tady je vězení. Tady teda v tom nic není, to je jenom... No, už vaříme z vody, takže dámy a pánové, já doufám, že se vám tohle video líbilo a doufám, že takovýchhle budeme v budoucnu mít víc a že si pro nás výváři připraví kdejaký překvapení, nejen teda tady ohledně toho velkého chlapáka, ale no, ze všeho. Takže koně se s váma pro dnešek loučí, ještě jednou doufám, že se vám video líbilo, pokud ano, dejte palec nahoru, pokud ne, dejte palec dolů, pokud chcete vidět víc takových nejenom ze Subnautiky, tak dejte subscribe a já se na vás budu těšit u dalšího videa. Mějte se hezky a nazdar.